Dobrý den, dámy a pánové, dnes z Hostěradic místní části Míšovice. Je zde asi 96 domů, 300 obyvatel a je zde nádherně. Detailně vás provedeme nabídkou, která se dá říci tři v jednom. Zásadní rozhodnutí je, zda využít celý pozemek pro sebe, nebo dle naznačeného návrhu rozdělit celých 1335 metrů čtverečních na pozemky 2 s možností pohodlné přístupové cesty z boku. Rodinný dům v Míšovicích má v současné době 3 obytné místnosti do hlavní ulice. Veškerý rodinný život se ale může odehrávat v klidném zázemí dvora. Je jen na vás, jak se postavíte, buď k pokračování rekonstrukce, nebo vymyslíte úplně jiný projekt umístění a dispozice domu. Co říci na závěr? Zhrneme si možnosti. Ať už vyberete totiž kteroukoliv, tady v Míšovicích, v obci o 300 obyvatelích, budete mít nádherné místo k bydlení. Pokud využijete spodní část pozemku s domem k rekonstrukci o zastavené ploše asi 164 metrů čtverečních, pozemek horní pro výstavbu nového domu, anebo pozemky oba dva, respektive všech 1336 metrů čtverečních, to bude na vás. Těším se na setkání v Míšovicích. Petr Kratochvil, Remax Deluxe.